Po katastrofické povodni roku 2002 došlo k novele vodního zákona a pokud se týká záplavových území, tak byl zaveden nový institut a nový pojem a takzvané aktivní zóny záplavového území. Ta aktivní zóna záplavového území je řeknu prostor nebo území, kterým je provedena převážná část povodně, je vázána ty nejvyšší rychlosti a samozřejmě to může být i samozřejmě území, kde potom nedochází k proudění toho hlavního průtoku povodně, ale k zaplavení, které tam zůstává v tom území podstatně delší dobu a může mít potom negativní dopady na destrukci jednotlivých budov a nemovitostí. Samozřejmě krátce myšlenka dobrá, ale čím dále jsme od povodně, tak se více a více zapomíná, takže tak, jak říká zákon, v těchto aktivních zónách záplavového území je zakázána veškerá výstavba s výjimkou staveb dopravní a vodohospodářské infrastruktury. Což myslím, že je zcela správně takto dáno. Docházíme tam k dvojímu problému. V těchto zónách již jsou staré stavby, které tam byly dříve, než byly ty aktivní zóny stanoveny a bohužel zákon i u těchto staveb nepovoluje žádné jejich změny typu zvýšení opatrovýš a tak dál, což samozřejmě nemá žádné negativní dopady na průtokové poměry v té dané lokalitě, ale je to tak naplňování dikce zákona. Čím dále jsme byli od povodně, tak jak je u nás v republice zvykem, tak se zapomíná. A docházíme do situace, že ve chvíli, kdy správci vodních toků zpracovávají dokumentace pro stanovení záplavových území, právě včetně vymezení těchto aktivních zón, tak čím dál tím častěji nejsou projednávány, nejsou schvalovány, a to z mnoha důvodů. Staví se proti tomu zejména obce, protože zcela logicky toto území nemůže být využíváno pro rozvoj obce, tak jak možná byly kdysi představy, to je jeden úhel pohledu. A druhý úhel pohledu je samozřejmě odpor vlastníků těch pozemků, které do toho padají, protože dochází k snížení hodnoty těchto pozemků. A když se obojí sečte a když se potom podíváte na to, kdo tyto pozemky vlastní, tak se dostáváme do situace, že tím, že tato aktivní zóna nebo vůbec ta celá dokumentace pro stanovení záplavového území, včetně této aktivní zóny, není stanovena, tak potom nemáte nástroj k tomu, aby v rámci aktualizací územních plánů obcí nebo v rámci rozvoje výstavby jste zabránili tomu, aby nedocházelo k nové výstavbě právě v těchto lokalitách.